Příjemný dobrý večer, milí posluchači. Vítejte při poslechu svobodného vysílače CS. Odbyla 19. hodina, což znamená, že tento pravidelný čas přeznaverává pořady Hovory u Klábosnice studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vás samozřejmě vítá a přeje příjemný, ničím nerušený poslech následujícího programu. Dnešní příběh je volným pokračováním vyprávění, které jsme na svobodném vysílači odvysílali před zhruba 2 lety. Nikdo z nás by se tehdy nedadal, že budeme v tomto, řekněme, pilotním projektu, tedy před 2 lety, pokračovat. Protože se žádná média nechtěla do tohoto případu pustit. Víte, jak to v Čechách chodí. Média pracují na zakázku, jsou zaukolovaná otvírat kauzy na objednávku, dneska vrčí čapák, ale třeba OKD ani písmenko, žádné masové demonstrace neletné, prostě klasický postup českých masmédií, politiků a mafie. Rozhodli jsme se pro riskantní práci v našem příběhu pokračovat my, tady u nás na svobodném vysílači, když hrdiní novináři, kteří neváhají udělat kauzu z nemocného syna premiéra, na skutečné případy kašlou. Dnešní příběh bude skutečně drsný, takže pokud jste slabší, labilnější povahy, nebo neochvějně věříte tomu, že někteří politici, policisté, státní zástupci a soudci jsou osvícení svatí andělé spravedlnosti, raději to vypněte a padejte odsud, protože následující příběh asi jenom těžko rozdýcháte. Tento příběh se týká Zdeňka Rubického, který se stal generálním ředitelem firmy CZK+, na kterou se 3 dalšími společníky postavili čerpací stanici v roce 2001. Čerpací stanice se nacházela v Kraslicích na Sokolovsku na hraničním přechodu Hraničná. Těmito společníky byli Miroslav Hovězák, Milan Wolf a Pavel Janoušek. Benzínka začala zanedlouho profitovat s obřími zisky. Jenomže Zdeněk Rubický začal zjišťovat, že se z této firmy záhadně ztrácejí peníze v řádu desítek milionů. A proto zadal nezávislý audit, na jehož konci ho čekal šok. Po odhalení pachatelů se roztočilo brutální kolo výhrůžek fyzickou likvidací, permanentní nátlak mafie, ničení anebo poškozování osobního majetku, bezdůvodné domovní prohlídky, bezdůvodná zatčení, fiktivní obvinění, 10 policejních výjezdů na čerpací stanici a celé to podle tvrzení Zdeňka Rubického měly přikrýt části útvarů okresní, krajské a státní policie, ale také část UOOZ, poté GIBS, část státního zastupitelství a část justice. Jsou tato obvinění Zdeňka Rubického postavená na reálných základech? Zkusíme zdokumentovat v následujícím příběhu, kdy se obrázek utvoříte pouze a jenom vy sami, dámy a pánové. My budeme překládat pouze informace na základě jednak dokumentů, včetně čísel jednacích, a jednak svědectví ve formě ústních sdělení, které sice nemají žádnou průkazní hodnotu, ale vzhledem k souvislostem našeho příběhu je můžeme považovat za vysoce důvěryhodné. Budeme si povídat také o osobách, které měly pod palcem ruskou a ukrajinskou mafii v Česku a na Slovensku. Podíváme se na kluby, na diskotéky, na podsvětí, jak probíhaly některé akce v klubech, které vlastnila ukrajinská mafie, jak se vybíralo výpalné, nebo v sousedních klubech, kde se našly mrtvé dívky. A tyto kluby vlastnila bulharská mafie v České republice. Jednoduše půjde o syrovou výpověď, kterou jste v České republice snad ještě neslyšeli. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí Zdeňka Rubického, budou jich chtít rozporovat a uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá a okolnostmi, za kterých je budeme citovat, máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení, klidně se mě prosím ozvěte. Napište mě na studiový e-mail uvedený pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodný-vysílač.cz a můžeme se dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní večerní vysílací čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů. A můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškozovat, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se, absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let a za 2-3 roky, víme, jak rychle pracují naše české soudy, nikdo nebude vědět, o co vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody.
A já už tu přivítám Zdeňka Rubického, generálního ředitele akciovky CZK+. Zdeňku, vítej u nás po čase. Zdravím, Vítku. Zdravím samozřejmě všechny posluchače Svobodného vysílače. Dobrý večer. Jak už jsme si pověděli a jak konec konců zaznělo už i v jakémsi pilotním díle našem, protože my jsme vůbec nepředpokládali a nečekali, že někdy vůbec budeme pokračovat, tak my se těm začátkům nebudeme úplně podrobně věnovat, to všechno zaznělo v prvním díle. Ale jenom uvedu skutečnost, že ty jsi založil čerpací stanici, jak jsem řekl v úvodu, v Kraslicích na hraničním přechodu. Hraničná, tedy ještě SROčko CZK+, spolu s osobami. Miroslav Hovězák, Milan Wolf a Pavel Janoušek. Zatímco ty si měl finanční prostředky, které si do toho vložil, oni přispěli rozjezdem a některou další logistikou. 15. června 2005 se SROčko převedlo na akciovku CZK+, akciovou společnost. Po několika letech úspěšného fungování a prosperování této čerpací stanice, respektive akciovky CZK+, si začal zjišťovat stále větší a častější úniky peněz, díky čemuž akcionářům nebyly několik let vyplácené dividendy. Jaké byly vaše výnosy ročně předtím, než začaly unikat ty peníze, a jaké množství peněz se začalo z té firmy ztrácet? No, Vítku, ze začátku právě, jak jsem uvedl v prvním díle, první půl rok jsme jeli s minimálním ziskem, takže tam se žádné velké peníze netočily. Pak jsme po půl roce nastartovali na normální ceny, a naopak hodně velké ceny. A tam už začal být zisk na té čerpací stanice, že byl obrat roční necelou miliardu. To znamená, pokud vezmeme, že čerpací stanice dělají s nějakým ziskem 10, 12 a více procent, tak se bavíme o 100 milionech ročního zisku. Protože ty jsi zjistil, že začaly unikat peníze z té firmy následně po několika letech a nechal jsi si vypracovat nebo provést audit na základě účetnictví 5 let zpátky od roku 2009, tedy zhruba od roku 2004, který provedla pražská auditorská firma KLM Vista SRO inženýrky Lenky Kruntorádové. Co konkrétně vyplynulo z toho auditu, který jsi si nechal vyhotovit? Po zhotovení auditu paní inženýrka byla strohá na odpověď a jenom mi upozorňovala na firmu, že ve firmě chybí strašně moc peněz, že firma je vytunelovaná. Já jsem tenkrát nechápal, jak je to možné, že furt jsem hledal ty souvislosti, než mi to všechno seplo. Prostě upozornila mi na to, tak jak se to dělá asi dneska i v české politice, prostě vyveden peníze z firmy. Já bych pravdu řekl, dneska, když si ty souvislosti dávám dohromady, tak si myslím, že po tom, co ona udělala audit a už se to začalo jakoby kolem toho vířit, tak si myslím, že na tu firmu někdo už taky tlačil a ona byla strohá na informace, jenom prostě mi upozorňovala, že firma je neskutečně vytunelovaná, že tam chybí hrozně moc peněz. Ty jsi potom následně zjistil, že byly uzavřené nesmyslné půjčky, které neschválila valná hromada, další série půjček na tvou osobu, které byly provedené bez tvého podpisu nebo i s tvým sfalšovaným podpisem, opět bez valné hromady, dále sponzorské dary v podobě reklam za desítky milionů korun a tak dále. To všechno bylo prováděné bez souhlasu valné hromady i bez souhlasu akcionářů. Jakým způsobem jsi tedy přišel na způsob metodiku, jakým vlastně způsobem byly ty peníze z firmy CZK+ vyváděné? Když ti to paní inženýrka nezdělila vlastně. Tak jak jsem uvedl v tom prvním dílu, jak jsme natočili před dvěma lety, tak jsme měli schůzku u obchodního právníka, měl jsem tam svého účetního, tam povídali, že dlužím já do firmy 20 milionů, což nebyla pravda. Já měl vedle sebe účetního, ten mi řekl tenkrát, pane Rubický, před dvěma dny nebo před třemi dny jste si vzal 76 tisíc euro, tam tak říkám, to není pravda, to bych si pamatoval přece. No a jeli jsme od toho právníka, od toho obchodního právníka z Prahy a už jsem měl to účetnictví u ženy v kanceláři, tak jsme našli šanony a účetní mi vyhledal lístek, kde jsem doopravdy na svoje jméno měl vybran nějakých 76 tisíc eur. To už mi právě cvaklo, co se odehrávalo, vzal jsem sice ten šanon, vytáhl jsem všechny tyhle lístky účetní a zjistil jsem, že je zhruba za 140 milionů korun vybráno v půjčkách. 70 milionů cirka bylo na mě, 70 milionů na
moje společníky. Oni to dělali tak jakoby vyčúraně, že oni, aby to sedělo účetnicky, tak oni prostě vybrali půjčky na mě a půjčky i na ně, jo, aby to jakoby sedělo, protože já tam měl těch 50%. Proto už žádný účetní a nikdo mi neupozornil, vy si jenom berete půjčky nebo něco takového. I když to byla, myslím, taky chyba i účetních, protože zaúčtovat daňový doklad, který není podepsaný, si myslím, není správně se upozornit. No. Oni sice si měli půjčovat peníze na tvoje jméno s tvým údajně sfalšovaným podpisem, nicméně museli vědět, že jednoho dne to musí prasknout přece. No, oni měli na 1000000% Vítku krytí na finančním úřadu, velký finanční krytí na finančním úřadu, protože to se dostaneme pak v otázkách ještě dál. Ano, ano, ano. Firma byla několik let bez předsednictva a dozorčí rady a ta firma bez problémů podávala daňový přiznání, podpisovali to lidi, kteří neměli právo, to znamená, tam bylo neskutečné krytí na finančním úřadu. Kdo měl tedy tunelovat vyváděné peníze z firmy CZK Plus, tedy z této čerpací stanice? Byli to ti tví tři společníci? Samozřejmě, to zase se dostaneme dál k tomu, kdy při různých výsleších tyto společníci se prakticky k těm věcem přiznali. Jo. To tam budeme jmenovat. Samozřejmě byli to jedni tady ty lidi, kteří měli přístup jak k financím, tak ke kontům a jedni měli možnosti, jakoby právo podpisovat a přeposílat peníze, takže nikdo jiný to vytunelovat nemohl. Ty jsi podal tedy na základě tohoto vytunelování firmy trestní oznámení, které bylo vyšetřované pod číslem jednacím KRPP 14386/TČ/2010/0300080. Kdy mezi 16. listopadem 2010 až 25. květnem 2011 bylo účetnictví CZK Plus podrobené policejnímu šetření. Podal si ho na neznámého pachatele, nebo už si měl tehdy v rukou nezvratné důkazy o osobách, které měly tunelovat akciovku CZK Plus, tedy firmu této čerpací stanice? Vítku, už v té době jsem měl nezvratné důkazy, že to vykrádají tyto lidé. Avšak tak, jak to funguje v České republice, že jo, měl jsem právníky, který ti raději a bohužel člověk je poslouchá. Takže oni řekli, ať se podá trestní oznámení na neznámýho pachatele, že prostě někdo vytuneloval firmu a ta policie ať sama určí, kdo to byl. Že jo. Takže tenkrát se podávalo ještě trestní oznámení na neznámýho pachatele na vytunelování firmy. Kdo byl tehdy tvým právníkem? Tenkrát můj právní zástupce byl pan doktor Procházka z Plzně. Vladimír Procházka. Ano, Vladimír ano, Procházka. Ano, abychom celá jména uváděli. Toto trestní oznámení začal vyšetřovat vrchní komisař Antonín Boháč z hospodářské kriminálky Plzeň. Jak se komisař Antonín Boháč angažoval v této kauze? Snažil se v celku jasnou věc, tedy audit, který prokázal vyvádění obřích balíků peněz firmy, důsledně prošetřit? No, právě že ne. Jako první to přistálo na stole ne Antonínu Boháčovi, ale jednomu mladému policistovi. To posílalo UOZ z Brna, tenkrát to opatřili lístkem. Pozor, tady tomu člověku jde doopravdy o život, nesmí se tento spis dostat do rukou policistům v Karlových Varech nebo v Sokolově. Tento mladý policista právě to vyšetřoval, furt mi sliboval, že za chvilku budou všichni zavřeni. A tento spis právě poslal do Karlových Varů přímo panu Tomáškovi. Pak to dostal další policista. Policejní prezident Oldřich Tomášek, abychom uváděli celá jména. Tak, fajn. Pak to dostal druhý policista, tam si nepamatuju jméno. Ten se mi pak omluvil, že mu to ne sebrali, ale že kvůli nějakým drogám nebo něco byl přeřazený na něco jiného. A pak to právě přistálo až Antonínu Boháčovi. Oni se tam přihazovali jako horký brambor, protože to byl velký průšvih a potřebovali z toho nějak takně vybruslit. A to právě zařídil ten Antonín Boháč. Když jsem ho navštívil, nebo on si mě zavolal, tak mi řekl takovou krásnou větu, že nechápe, jak je možné, že tento spis
leží ve skříni, že se už dávno nedal na to udělat soudní znalecký posudek, že na to jsou i peníze vyčlenění v policii, že on všechno udělá, že se nemusím bát a že teď to se pohne jakoby. No tak jsem čekal asi půl roku nebo tři čtvrtě roku, než přišel nějaký audit. A pak právě pan... Tam se jednalo o další audit, nezávisle na tom tvém, ano, který si nechal provést. Ano, ano. Oni si policie nechala udělat audit, neboli znalecký posudek, až na to, že oni dali schválně špatné zadání. Aby jsme vysvětlili tady do posluchačům, že když někdo vybírá peníze na někoho ve firmě, když vyvádí peníze nelegálně, tak to všechno je zaúčtované, že jo? To se neukradnou peníze, že by se ukradly ze šuplíku. To znamená, oni zaúčtujou tak, aby finanční úřad byl spokojený, že jo, dali jsme Rubickýmu, řekneme, 10 milionů a přitom mi nic nedali, ale lístek je zaúčtovaný. Takže oni nechali udělat jakoby audit, jestli je všechno v pořádku. A oni řekli, ano, je všechno v pořádku, všechno zaúčtováno tak, jak má být. Já jsem s tím letěl za policistama, který mě tenkrát chránili, ukázal jsem to. Oni se tomu vysmáli a řekli, hele, to došlo k nějakému nedopatření, napíšeme odvolání na státní zastupitelství a oni nechají udělat nový posudek a bude to všechno v pořádku. No, oni žádný druhý posudek nenechali udělat, oni se za tohle schovali, že je v pořádku všechno, že ve firmě nic nechybí. Tak jsem právě panu Antonínu Bojáčovi říkal takový příklad. Pane komisaři, vemte si, vy tady jste ve firmě, jste tady zaměstnaný a berete tady vejplatu, že jo? A ta je zaúčtovaná. A teď si vemte, že místo, abyste si vychodil pro vejplatu, tak budu pro ní chodit já. Zaúčtován ve firmě nic nebude chybět, protože firma bude mít zaúčtováno, že vám vejplatu dala, ale vám to bude chybět v kapse, ne? Ty peníze k vám nedorazily, ukradnu vám je já. No, Boháč mi na to řekl, já vám nerozumím, pane Rubický. Já říkám, no tak je vidět, že vy nemáte co dělat na hospodářský kriminálce. Prostě oni ne, že nechtěli chápat, oni kryli zločiny, protože vyváděn peníze z firem, tunelování firem, musí tam mít dnes a denně, to je běžná záležitost. Pokud někdo vyváděl peníze bez valné hromady, to stovky milionů korun, přece to je trestný čin a každý obyčejný i vrátný na hospodářský kriminál se musí vědět, co to znamená a jak to řešit. Jo. To znamená, přistálo to všechno na brněnském UOZ, což je také zvláštní, proč zrovna na druhém konci republiky, když vlastně se jedná o Kraslice, což je okres Cheb, to znamená západní Čechy, bylo to v Brně, ale to nevadí. Bylo to na UOZ v Brně a tam byl lísteček, že ti šlo skutečně o život. To, že ti šlo opravdu o život, k tomu se samozřejmě dostaneme, to bude tvořit další linii našeho příběhu, protože to budou velmi brutální záležitosti, co se tam potom odehrávalo. Byl tam i přiložen k tomu lístek, že se tento případ nesmí dostat do krajské policie Karlovy Vary, anebo do okresní policie Sokolov. Přesto se tam dostal tento případ. Takže takovýmto způsobem to probíhalo. Tam tehdy působil krajský policejní prezident Oldřich Tomášek, k němu se také dostaneme. Tak, ano. Pojďme dál. Tunelování firmy CZK Plus vyšetřoval krajský státní zástupce z Plzně doktor Jiří Richter. Jaký jsi měl pocit z jeho postupu? No Vítku, u tohle z toho státního zástupce to je bezděs, to se nedá asi popsat slovy. Tento státní zástupce od začátku všechno kryl, moje stížnosti házel do koše, odpovědi, že se nic nestalo, že jo, to se dostaneme zase v dalším povídání. Takže zkušenosti s panem Jiřím Richterem jsou děsivé a já bych to asi státního zástupce zařadil mezi velký mafiány, no. Já bych jenom podotkl, že redakce Svobodného vysílače nesouhlasí a nemusí souhlasit se vším, co sdělují naši hosté. To je také docela záhada, proč to měl prošetřovat zrovna doktor Jiří Richter, krajský státní zástupce z Plzně. Provedeme drobný odskok k osobám, se kterými se seznámíme o cosi později, pokud někdo tady neslyšel ten pilotní díl před dvěma lety v roce 2017. Ale abychom pochopili opravdu tu souvislost se státním zástupcem doktorem Jiřím Richterem. Ruský podnikatel Lukman Lukmanov, bývalá náměstkyně karlovarského primátora Monika Makiejehová, Tomáš Matějček a Miroslav Benedikt měli v jistém období neoprávněně vystupovat jako členové výkonného výboru AC Start Karlovy Vary.
Na to se podíváme později. Tak tady figuroval karlovarský kriminalista Štefan Karabinoš, který byl obžalovaný z úniku informací Monice Makiehové. Například telefonát mezi Karabinošem a Makiehovou se uskutečnil 3. listopadu 2011, což tehdy vyšetřoval státní zástupce dr. Jiří Richter a předseda trestního senátu Jan Hostaš. Docela zajímavá shoda okolností, že státní zástupce Jiří Richter figuruje zase v souvislosti s Lukmanem Lukmanovem a Monikou Makiehovou a předtím vyšetřoval tunelování dvojí firmy CZK Plus v rámci provedeného auditu. Že? Dostáváme se právě k těmto osobám, které jsou napojeny na tento případ. K doktoru Jiřímu Richtrovi se ale ještě dostaneme ve vyvrcholení našeho příběhu. Tak vyskytujeme se ve fázi, kdy si na základě neprůstřelného auditu zjistil tunelování firmy CZK Plus v řádu desítek milionů korun, které se za 5 let vyšplhalo až do stovek milionů korun. Podal si trestní oznámení, které přistálo potom výsledně na stole vrchního komisaře Antonína Boháče z plzeňské hospodářské kriminálky a případ vyšetřoval krajský státní zástupce z Plzně dr. Jiří Richter. V této fázi začíná působit takzvaná mafie, kterou můžeme protnout na průsečíku části policie, části státního zastupitelství a části justice. Abychom v tom měli pořádek, nejprve se podívejme na napojení Miroslava Hovězáka, Milana Wolfa a Pavla Janouška na některé politiky, advokáty, státní zástupce, soudce a policisty. Jako prvního se podívejme na bývalého starostu Kraslic, ten s tímto asi nemá nic společného, ale to napojení tam můžeme mapovat. Bývalého starostu Kraslic Lubomíra Zacha z ODS, narozen v září 1950, dříve Havlíčkova ulice Kraslice, aktuálně na Palackého Kraslice. Protože firma CZK Plus si ho chtěla naklonit, aby jí bránil před konkurencí, a tak Lubomír Zach podepsal smlouvu o tichém společenství, která mu zajišťovala 10% z účetního zisku této firmy. Jednoduše ochrana politika za peníze před konkurencí. Hovězák, Wolf a Janoušek starostovi Lubomíru Zachovi například půjčili 400 tisíc korun na koupi nového vozu nebo mu pomohli se zaplacením vystoupení herce Miroslava Donutila. Víš o nějaké komunikaci nebo že by se známostmi na ex starostu Kraslic Lubomíra Zacha z ODS Hovězák, Wolf nebo Janoušek chlubili? No tak to se chlubili, to, že to tam mají zařízený, že pozemek je koupený a takovýhle věci, to prostě jsem od nich slyšel, ale já jsem se o tyhle věci moc nestaral. To, že tam nějaký vazby byly, jsem, jak říkám, slyšel a jak v prvním díle jsem uvedl, tak oni pak chtěli toho Zacha zničit. Nevím proč, jaký tam došlo, nějakým neschodám tam došlo asi, a zničili ho právě tím způsobem, to mi vyprávěli policisté při těch nájezdech, že na Zacha sfalšovali, že pil a že udělal autohavárii. Oni ho pozvali na nějaký jakoby večeři nebo oběd, já si to nepamatuju už, co to jasně, bylo. Jasně. Tam udělali účet nějaký, kde se pilo, ale on už věděl, že to jsou šmejdi, tak on nepil, on tušil něco, že bude něco špatného. Oni měli nějakýho známýho, počkali, až Zach odjížděl v křižovatce, to tam strčili auto, on do nich narazil a řešila to policie. On Zach, pak mu tam prokázali policisti alkohol, byť by žádnej údajně alkohol neměl. A oni, ty moji společníci, doložili jako svědectví i lístek z restaurace, z oné restaurace. Možná to bylo z jejich restaurace, ta schůzka byla tam. Mě tady to, ale nemůžu říct na 1000000%, mě tady to vyprávěli policisti, kteří u toho zásahu byli a právě mě upozorňovali, co se děje, jak se děje, a že spoustu policistů za to, že tohle to nechtěli přikrýt, byli panem Tomáškem vyhozeni z policie. Toho jednoho policistu jsem pak navštívil, prosil jsem ho, jestli by nebyl ochoten mě tady to říct jakoby i jako svědek, a on se mi omluvil, že má chvilku do důchodu a že ať se nezlobím. Jasně, jasně. A navštívil jsem i pana Zacha, jo, a to jsem uvedl v tom prvním díle. Tak zlomenýho člověka jsem neviděl, to když jsem řekl, o co se jedná, a to ani Boha, ani náhodou, ani se mnou o tom nechtěl mluvit. Dokázal bys si vzpomenout na jméno toho policisty, kterého měl údajně Oldřich Tomášek, tehdejší krajský ředitel policie Karlovy Vary, propustit?
To na jméno ne, to si nespomenu 100%. Já jsem mluvil s jeho kolegou právě, ten ještě byl u policie a právě mi prosil, že nechce vystupovat nikde, protože má zapad do důchodu a že by přišel o všechny výsluhy, takže bohužel mi tady v tom nepomůže. Takže to byl Lubomír Zách, ex-starosta Kraslic. Další spřátelené osoby s pány Hovězákem, Wolfem a Janouškem byli ruský podnikatel Lukman Lukmanov, narozen v srpnu 1963, Husická ulice Sokolov, později jediný majitel Sokolovské polikliniky, kterého zastupoval advokát Eduard Bruna. A druhou osobou byla Monika Makiehová, bývalá náměstkyně primátora Karlových Varů Zdeňka Roubínka. Teď to vezmeme jenom ve zkratce, aby se v tom lidé nestráceli. Co je tohle za osoby, které se spojily s pány Hovězákem, Wolfem a Janouškem? Tak jestli jde o pana Lukmanova a paní Makiehovou, tak ty jsem do tohoto případu přivezl spíš já. Oni se spojili proti mně a šli právě s Hovězákem a Wolfem a Janouškem. Potom proti mně, když se zjistilo, že jim nejde o to mě pomoct, ale chtěli mě připravit o 50% podíl, aby ty peníze, které byly vytunulované z té firmy, aby mohli se jich zmocnit oni. No. Tak, to jsou další dvě osoby. To znamená Lubomír Zách, Lukman Lukmanov a Monika Makiehová. Osoby, které se ukázaly poté být spíše spřízněné s pány Hovězákem, Wolfem a Janouškem. Na další vazby osob se podíváme po písničce, zahrajeme si chvilku. Naším hostem je Zdeněk Rubický, generální ředitel akciové společnosti CZK+, na kterou byla vedena i čerpací stanice v Kraslicích. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu a zdraví Vítek, hezký večer. Zdeněk Rubický je naším hostem, posloucháte Svobodný vysílač a my pokračujeme dále v našem příběhu. Mapujeme osoby, které jsou napojené na trio, které je zásadní a které je takovým stavebním kamenem našeho příběhu. Trio Hovězák, Wolf a Janoušek. Tito pánové byli společníky Zdeňka Rubického v akciové společnosti CZK+, na kterou byla vedena čerpací stanice. A právě tady docházelo k obrovským finančním únikům, takzvanému vytunelování firmy v řádu 140 milionů korun, na které byl proveden audit. Čtvrtá osoba, další vazby osob Hovězáka, Wolfa a Janouška měly probíhat po linii osob majitelů bezpečnostních agentur, které zaměstnávaly bývalé policisty. Lze se domnívat, že tito policisté měli kontakty a možnosti získávání informací přímo z policejních databází. Jedním z majitelů bezpečnostní agentury, která prováděla zásahy a nájezdy na čerpačku ve snaze tě zastrašovat, k tomu se později dostaneme, protože to byly velmi drastické nájezdy, byl pan Švestka. Co o něm víme, o panu Švestkovi? O panu Švestkovi víme jenom, že pocházel, co já jsem slyšel někde právě od Sokolova nebo z Karlových Varů, měl bezpečnostní agenturu a podle všeho právě ho tam dostrčili policisti, že jo? Protože já jsem si vzal ochranku na čerpací stanici, když jsem ji obsadil jako generální ředitel a řekl jsem, že teď se budu starat úplně o všechno a že neprojde žádná koruna bez mýho vědomí. Tak jsem si vzal svoji ochranku, samozřejmě když tam přijeli ale policisti, tak moji ochranku vyhnali a tady podle mě policisti v Karlových Varech a v Sokolově nabídli tady tu firmu, protože tato firma pana Švestky zaměstnávala bývalí policisty. A jinak jsem chtěl opravit, jak si povídal předtím o 140 milionech, tam doopravdy se vykrádalo stovky milionů, to jenom 140 milionů byly lísky, výběrový lísky na mě a na společníky. To znamená zdokumentovaných 140 milionů, ano, těch nezdokumentovaných je daleko více, fajn. Ano, to znamená, ano. My jsme tedy zmapovali zpřízněné osoby s triem Wolf, Hovězák, Janoušek, jednak ex-starostu, který už potom nebyl samozřejmě zpřízněnou osobou, ale zpočátku tedy byl ex-starosta Kraslic Lubomír Zách, potom Lukman Lukmanov, ruský podnikatel, Monika Makiehová, bývalá náměstkyně karlovarského primátora a teď pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty. Je standardní, aby byla soukromá bezpečnostní agentura zapojená do policejních zásahů nebo aby se na nich nějakou měrou podílela? No, každopádně to asi standardní není. On ne po každý jakoby s nima přijížděl, ale když tam byl pan Švestka nebo jeho agentura, tak policie je krásně jakoby ignorovala nebo spíš tolerovala, že jo, nechala, ne ani tolerovala, ona s nima spolupracovala víceméně. A když tam byli moji lidi nějaký, tak ty rozehnala vždycky hrozným způsobem.
Mně to, abych pravdu řekl, celou dobu dávalo dojem, když jsi se ptal na to Zacha, na začátku se ptal, že tam byla nějaká smlouva s 10%. My jsme se dozvěděli, že Hovězák, Wolf, Janoušek udělali na pana Zacha nějaký podvod s policistama, tak mě to bere dojem, že podíl nějaký tam dostala policie, protože tak, jak vehementně dělali zákroky a protizákon a zastrašovali doopravdy protizákonně, tak to připadá, jak kdyby ta policie tam prostě měla nějaký podíl a šlo jim o jejich peníze, že jo? Ano, rozumím, ale podotýkám, že opět redakce Svobodného vysílače nenese odpovědnost za sdělení konstatování našich hostů. Jde o neprůkazné ústní sdělení, tak abychom to koncipovali. Abychom to tady pochopili, bezpečnostní agentura majitele Švestky, pana Švestky, která zaměstnávala bývalé policisty, prováděla razy a zásahy na čerpací stanici společně s policií České republiky. Respektive policie tolerovala bezpečnostní agenturu pana Švestky, je to tak? Ano, ano, ano. Chlubili se osoby Hovězák, Wolf a Janoušek styky s majitelem bezpečnostní agentury panem Švestkou? Tak tohle z toho, jejich přátelství bylo až při těch mých zatýkání a nájezdech policie na to, takže jsem s nima o tomhle z tom nikdy nemluvil, ale samozřejmě, když tam přijel pan Švestka, tak to družný přátelský rozhovory a divžené objímání, tak jako s policistama, bylo jasné, že jsou v nějakým kontaktu, že se znají. No. Další osobou, která figurovala v tomto příběhu, byl tehdejší šéf policie v Kraslicích Karel Stodola. Bavili jsme se tu o neodůvodněných výjezdech, zásazích a razích na čerpací stanici s cílem tě zastrašit. To potom budeme probírat následně, jenom abychom netříštili tu linii. Teď probíráme osoby spřízněné s triem Hovězák, Wolf a Janoušek. K tomu se dostaneme později tedy. Ale v jaké z těchto razí měl hrát roli tehdejší šéf policie v Kraslicích Radek Stodola? No, pan Radek Stodola byl často na těchto výjezdech, zúčastnil se taky mého prvního zatčení. Byl i u prvního výjezdu tam, kde jsem popisoval, jak nás zastavili s kuklama a s brokovnicema, jak na nás mířili, takže pan Stodola tam byl hodně často a musím podotknout, že ho spoustukrát řídil někdo po telefonu a to, co on dělal, už on věděl dávno, že je za hranou, že nemůže, ale přes telefon dostával rozkazy, co ještě má udělat, takže jak se ptáš, tam byl u spousta výjezdek prostě Radek Stodola. Další osobou, která se podle některých medializovaných informací měla podílet na aktivitách takzvaného Berdychova gengu formou dodávání informací, měl být tehdejší šéf policejního oddělení Sokolov venkov Radek Neděla, podle Renaty Havelkové z plzeňského státního zastupitelství. Tam šlo o to, jenom velmi telegraficky, jednalo se o Sokolovský bar ve Vítězné ulici, který provozovali lidé z Berdychova gengu a těm měl Radek Neděla poskytovat informace o pachateli loupežného přepadení, konkrétně Dušanovi Orečkovi a další věci. Máš informace o vazbách osob Hovězáka, Wolfa a Janouška na policistu Radka Nedělu? Tam žádné informace nemám, každopádně to, co jsem se při těch nájezdech dozvěděl, že toto trio lidí Hovězák, Wolf, Janoušek hráli s těma policistama fotbal a sponzorovali i policisty, ale s kým oni se tam úplně kamarádili a tohle to nemůžu já přesně ukázat, to nemůžu. Tehdejší sokolovský policejní ředitel Oldřich Tomášek se za Radka Nedělu zaručil, že jde o poctivého a pracovitého policistu a tím už se dostáváme k dalšímu kontaktu, pravděpodobně nejvýše postavené osobě, se kterou se Hovězák, Wolf a Janoušek měli přichlubit údajně, stejně jako o něm měli kolovat zkazky napříč dalšími policisty, kteří na něj měli odkazovat v souvislosti s touto kauzou, což ovšem nic nedokazuje, to bych chtěl zdůraznit. Jedná se o pouhá ústní sdělení. Tou osobou byl bývalý policejní prezident a poté krajský šéf policie v Karlových Varech, ale také ředitel sokolovské policie Oldřich Tomášek. Začněme naším triem. Hovězák, Wolf a Janoušek, chlubili se tito pánové známostmi s tímto vysoce postaveným policistou? Ano, to jak už jsem uvedl před dvěma lety, s tímto policistou se oni chlubili a dokonce, co já jsem se dozvěděl, a zase tohle bohužel nemůžu úplně potvrdit, ale
to tam se, když mi tam pomáhal Lukmanov s Makejovou, tak údajně v roce 2001 nebo 2, ale mám za to, že 2001, dokonce byla někde fotka, že pan Tomášek někde ve Francii na dovolený s tím triem Hovězák, Wolf, Janoušek. Měl to mít nějaký redaktor, bylo údajně kolem toho Dusno, ale tady tu informaci nemůžu říct skálopevně, že to tak bylo, říkám, toto jsem slyšel. Ale jinak to, že se chlubili s Oldřichem Tomáškem, to nesčetněkrát. Oldřich Tomášek, narozen 4. listopadu 1956, se stal policistou v 21 letech, v roce 1977. Od ledna 1995 do 6. srpna 1998 byl prezidentem policie České republiky. Během Tomáškovy éry vzpomínáme na zásah v pražské restauraci U Holubů, také razie v rokovém klubu Propast a nebo kuriozní útěk dvojnásobného vraha Winklebauera během krátké eskorty po Praze. Před Oldřichem Tomáškem byl policejním prezidentem Stanislav Novotný, toho jsme tu párkrát měli, Standu Novotného u nás na Svobodném vysílači. Po něm nastoupil ještě za ministra Václava Grulicha kriminalista Jiří Kolář, který dosluhoval za Stanislava Grosse. Od 1. ledna 2010 do 30. dubna 2017 byl Oldřich Tomášek ředitelem krajského ředitelství policie v Karlových Varech. Za jeho působení obsadili Karlovy Vary přední místo v republice co do objasněnosti trestné činnosti. 28. října 2016 ho prezident Miloš Zeman jmenoval do hodnosti brigádního generála. To je oficiální zkrácený profil Oldřicha Tomáška. Teď, jaké máš informace ty ohledně údajného zapojení Oldřicha Tomáška? Připomínám, že se jedná o ústní informace, které nepovažujeme za průkazné a nevyjadřují stanovisko redakce Svobodného vysílače. Jedná se o pouhá ústní sdělení. Jaké máš o něm informace, ke kterým jsi se dostal? Samozřejmě i ode mě tady ta informace, který já jsem se dostal, nejsou nějak moc podložen. Každopádně jsem žil v západních Čechách, takže jsme věděli o postupu pana Oldřicha Tomáška z někde ze Sokolova nebo z Varu do Chebu, kde dělal ředitele, pak když se dostal na policejního prezidenta a samozřejmě hnedka se povídalo, jak vytvořil takzvanou expozituru, která pak byla víceméně Berdychův gang a že si tam stáhli i svého policistu Žovčína ze Sokolova. A tím, ano, že celé jméno byli... Jiří Žovčín, abychom uváděli celá jména. Pokračuji, ano. V pohodě. A tím, že jsem byl v západních Čech, že jo, a co se pak ještě dozvíme, měl jsem i nějaký noční kluby, tak tady ty věci se hodně protřásaly, co se dělo v Berdychovo gangu, že se to dělo hodně na severu, samozřejmě to zasáhlo až k nám do západních Čech, takže ty informace o Berdychovo gengu, jak policie řádila a sebírala různý majetky, anebo víceméně gauneři a policie, jak tady to kryla. Já jsem to srovnával furt s mým případem, protože když se na to koukneme, tak Berdychův gang působil a dělal určitou trestnou činnost a toto samé se stalo mně, že jo, vám rozkradou firmu, ukazujete, píšete, kam se dá, protože já jsem doopravdy napsal snad na všechny instituce, které existují a vždycky mi poslali k šípku, tak jako ten Berdychův gang kryli, tak kryli i tady tu trestnou činnost. To jsou jediné informace, které já na tohle to jakoby mám. Vím toho jakoby mnohem víc, ale to jsou, jak říkám, nepotvrzené věci. To nevadí. Můžeme třeba i doplnit pro dokreslení situace, v jaké jsi se nacházel, protože přece jenom ty zkazky kolují po lidech i mezi policisty, protože se známostí s bývalým policejním prezidentem Oldřichem Tomáškem se měli chlubit nejen trio Hovězák, Wolf a Janoušek, ale dokonce i během výjezdů a policejních razí na čerpací stanici. K tomu se dostaneme potom, až doprobereme ty osoby zpřízněné s triem Hovězák, Wolf a Janoušek. Sami řadoví policisté měli s omluvami prohlašovat, že jen plní rozkazy nadřízených a prý dokonce měli poukazovat přímo na osobu, která ty policejní razie na čerpací stanici měla nepřímo řídit. Na koho poukazovali? Ukazovali právě tyto policisti na Oldřicha Tomáška. Ono totiž je to tak, když na vás dělají výjezdy, že jo, když vyjede jednou ta policie, tak oni chudáci taky neví, k čemu jedou, že jo, oni dostanou rozkaz. Když se těch výjezdů udělá cirka 10 nebo 12,
tak samozřejmě už ty rozumní stříhají ušima a ví, že něco není v pořádku. Proto po, já nevím, řeknu druhým, třetím výjezdu už určitý policisti vždycky přišli za mnou a omlouvali se mi, říkali, Ježíš, pane Dubický, nezlobte se, my si plníme jenom svoje povinnosti a brali mi stranou a chtěli mi vysvětlit, v jaký situaci se nalézám a právě mi upozorňoval ten policista, jak jsem vám o něm vyprávěl, že nechtěl pak to jít svědčit, protože by přišel o všechny výhody. On mi říkal, pane Rubický, vy vůbec nevíte, proti komu bojujete. A říkám, ale vím, už, já už to vím. On říká, no nevíte, to je strašně vysoký člověk. Já říkám, vím, on to je hodně vysoký policista. A říkám, já vím. A on pak už nevydržel, říká, on byl i policejní prezident. Já říkám, já vím, jde vám o Tomáška. No ano, vy to víte, tady nemáte šanci. Ale na to pana Tomáška, on říká Tomáška, mi upozorňovalo spoustu policistů, protože jak ty policisti, nechci říct, že jsou všichni šmejdi, anebo to sami, že jsou všichni čestní, ale určitě se mezi nimi ty čestní policisti také našli. Někde zase se přetahovali o kost, protože samozřejmě víme, že ta policie mezi sebou bojuje, takže chtěli zašlapat zase pana Tomáška jenom proto, že chtěli mít větší moc tak, jak měl on, ale spoustu policistů, co za mnou chodilo, jezdilo na výslechy, protože mě si brali do Plzně a do Prahy a z 99% se tyto návštěvy neodehrávaly na právě na policejních stanicích, ale vždycky někde v Tesku nebo v restauracích a ty všichni povídali na plnou hubu o Tomáškovi. Měl jsi informace tedy od příslušníků OOZ, k těm se později dostaneme, že měl být v této kauze zainteresovaný údajně také Oldřich Tomášek. Podotýkám, že se opět jedná o ústní sdělení s neprůkaznou hodnotou. Měl jsi informace i od těchto příslušníků OOZ? Z části ano. Jo. Oni, jak tady rozebereme, že jo, tak s tím Luďkem, s Karlo Žvarů, z OOZ, Luděk Skokan. Luděk Skokan. On byl, jak bych to řekl, zařadil bych ho mezi slušní policisty, takže on informace, které mi dával, tak pouštěl strohý informace opatrně. Šlo mu spíš asi, aby se spravedlnosti dostalo, ale jak si pak řekneme ke konci, jak to dopadlo všechno. Prostě i od těch lidí jsem dostal informace takový, ale jak bych to řekl, chytře, jo? Neřekli to přímo na plnou hubu, zatím stojí Tomášek. Rozumíme si? No. Oni mi jenom řekli třeba, tam je vysoký člověk, že jo? To je vysoký člověk, který dělá ředitele a takhle. Nejmenovali, neřekli mi nikdy tady ty lidi napřímo. Rozumíme tomu? Ty jsi v 90. letech navštívil také Moskvu několikrát, i potom na začátku tisíciletí, kde ti nabízeli jako občanů ze západních Čech kolem Karlových Varů. Zda bys dokázal přijmout a deklarovat v České republice ropu, respektive pohonné hmoty a určité množství ropy budou Rusové do České republiky posílat na černo a z toho budeš mít obrovské provize. Nebo jak vlastně zněla ta nabídka, na kterou si samozřejmě nekývil? No, to bylo v Moskvě, byli jsme, my jsme jezdili na Kavkaz a zastavili jsme se v Moskvě, tam byl takový, jak bych to řekl, vysoká budova, mrakodrap, ale rozhodně to nebyl mrakodrap, prostě hodně vysoká budova z mramoru a jmenovalo se to naftoproizvodstvo. A my s kolegou jsme byli tak drzí, že jsme prostě tam vešli a chtěli jsme mluvit s někým, že bychom chtěli udělat nějaký obchody, to bylo po revoluci chvíli, nejdřív s námi nikdo nechtěl mluvit, pak, že ano, dali nás do zasedačky, přišel člověk a ten nám řekl, odkud jste, říkáme, Mariánské Lázně, a on řekl, dobře, jestli chcete, aby jsme spolupracovali, není problém, my pouštíme do České republiky ropu, potrubím, pokud vy dokážete, abyste přijmuli tu ropu nějakou na černo, tak se můžeme domluvit, budete z toho mít velký provize, my z těch peněz nebudeme chtít nic, my budeme chtít si nakupovat jenom v Karlových Varech baráky a stavět hotely pro naše zaměstnance. My samozřejmě tak daleko jsme nedošáhli v té době, ani jsme nechtěli, tak tady to šlo mimo nás, ta nabídka tam proběhla a je vidět, že se to někomu povedlo uskutečnit.
To bych chtěl jenom právě pro dokreslení fáze příběhu, ve které se právě nacházíme. V rámci těchto pohonných hmot můžeme mapovat styky a kontakty na bývalou STB a samozřejmě ruku v ruce s tím i na KGB, později GRU, která operuje mimo ruské území, něco jako CIA americká, a ruské kontakty mafie, a můžeme si domyslet, kdo jiný nakonec tuto nabídku mohl přijmout a kdo tyto kšefty s ropou kryje v Karlovarském kraji. Je to tak, že lidé, kteří sem pouštěli ropu z Ruska na černo, mají ve Varech hotely, baráky, že tam se točí takové peníze, které si nikdo nedokáže pořádně ani představit. Víš o tom něco víc? Tak o tomhle s tom nevím, to, že samozřejmě se tam asi točí velký peníze a že je to napojený na ruský biznis, to nemusíme si asi stokrát, to ví asi celá republika, že se říkalo, že Vary patří Rusku a ne Česku, takže to si nemusíme asi moc říkat tady. No. Ty jsi se právě v tomto prostředí pohyboval, musel jsi přijít do kontaktu s mnoha lidmi, to znamená, my si o tom povíme v příslušné kapitole i později. Nicméně v Karlových Varech a okolí působí vedle Rusů hromada Azerbajdžanců. To mnoho z nás neví, včetně vládnoucí rodiny Alijevů. Totiž Azerbajdžán je také velmi bohatý na ropu a Azerbajdžán měl prezidenta Ilhama Alijeva. Ten má dvě dcery a jedna z nich, Arzu Alijeva, byla mezi lety 2006 až 2013 jedinou akcionářskou společnosti Zodiac Immobilie Mesic, sídlící v centru Prahy. A svůj podíl ale v září 2013 prodala za 1,2 milionu dolarů poradci ministra daní Mahiru Rafievovi. Ten je obchodním partnerem prezidentské rodiny v oblasti bankovnictví. Dcera azerbajdžanského prezidenta Arzu Alijeva vlastní v Karlových Varech luxusní vilu, nebo azerbajdžanský klan Pašájevů, třeba dědeček této dcery Arzu Alijeva z matčiny strany, on se jmenuje Arif Pašájev, vlastní společnost Retro Inter se sídly v Praze a Karlových Varech. A tato Retro Inter vlastní v Karlových Varech řadu nemovitostí, včetně hotelu Jeseter, který byl po dostavění přejmenovaný na Retro Riverside, je u břehu řeky, 10 minut od centra Karlových Varů. Na jedné straně les, na druhé straně privátní ruská vesnice. Jenom pro představu, jedna noc tady v tomto hotelu stojí od 5 do 33 tisíc korun, pokud byste se chtěli ubytovat, máte šance. A ten hotel, stejně jako množství nemovitostí ve Varech, vlastní Arif Pašájev, člen klanu Pašájevů, děda dcery azerbajdžanského prezidenta Arzu Alijeva. Ředitelem tohoto hotelu byl další Azerbajdžánec s českým občanstvím, Fakhreddin Mizojev, žijící v Karlových Varech. A kromě Retro Inter vede také švýcarský holding Therma Trading Group, to znamená lázně, a tak bychom mohli pokračovat a mapovat ty vazby dál a dál. Setkal nebo měl si příležitost se jen tak na okraj, opravdu to je takový drobný odskok od osob zpřízněných nebo se kterými se holedbali a chlubili trio Hovězák, Wolf a Janoušek. Tak to je takový odskok. Měl jsi možnost se setkat s nějakými Azerbajdžánci vedle Rusů? Spolupracují nějak společně tyto dvě komunity? Já jsem se doopravdy tady s těma lidma nesetkal. Pokud ano, tak jsem si nebyl vědom, že to jsou Azerbajdžánci, ale každopádně... To asi není jak moc se na první pohled poznat, že? Samo, těžko říct, oni můžou být tmavší nebo to, ale... Doopravdy s těma lidma, já jediný, co jsem měl Azerbajdžánce jednoho, to když jsme si udělali cestovku a vozili jsme Rusy, tak ten tam jezdil se mnou, protože vozil jsem ho do Baden-Badenu na operaci srdce, ale tady ty lidi, Azerbajdžán, doopravdy nějak nic kolem mě neprošlo v životě. Jasně. Mimochodem taková pikoška, než půjdeme dál v našem příběhu. Co se týče azerbajdžanské rodiny Alijevů, prezidentem byl od roku 2003 Ilham Alijev, jeho dcera Arzu Alijeva, o těch jsme si bavili, o těch si povídali právě teď, a předchozím prezidentem byl jeho otec Heydar Alijev. A v březnu 2004 se Andrej Babiš, pozor, Andrej Babiš sešel v Bratislavě k jednání s emisarem Heydara Alijeva, otce nynějšího prezidenta Azerbajdžánu Ilhama Alijeva. Ten emisár tatarské národnosti se jmenoval Šuchrat Satarov. A Šuchrat Satarov tehdy jednal s Andrejem Babišem v Bratislavě
z pověření už Ihlama Alijeva o privatizaci české společnosti Unipetrol, akciová společnost, především o možnosti získání jedné z jejich dominantních součástí, podniku Paramo v Pardubicích. Hejdar Alijev byl totiž majoritním vlastníkem společnosti Tatneft a tato společnost Tatneft produkuje takzvanou lehkou ropu z Azerbajdžánu. A podnik právě Paramo v Pardubicích je jako jeden z mála podniků v Evropě plnohodnotně už způsobený pro rafinaci této lehké ropy. Hejdar Alijev, otec současného prezidenta Azerbajdžánu Ilhama Alijeva, je podle některých zpravodajských služeb úzce propojený na osoby ze Saudské Arábie cestou jedné ze svých společností se sídlem v Riádu. Šuchrat Satarov, emisár Hejdara Alijeva, nabídl v rámci jednání s Andrejem Babišem nejen investiční krytí privatizace společnosti Unipetrol, ale navíc i provizi ve výši 1 milionu euro za možnost audience u tehdejšího předsedy vlády České republiky Vladimíra Špidly. Andrej Babiš audienci realizace u českého premiéra Satarovovi přislíbil a následně během několika týdnů od Satarova měl převzít ten 1 milion euro, deklaroval to jako nutné výdaje pro korupci nejvyšších představitelů vlády České republiky pro získání podniku Paramo do majetku společnosti Tatneft, rodinného klanu Alijevu. To jsme lehce poodstoupili od mapování základní osy nebo sítě osob v této kauze z příznivých osob s triem Hovězák, Wolf a Janoušek, tedy společníky firmy CZK Plus na čerpací stanici, ale já jsem tím chtěl jenom vykreslit, abychom si uvědomili, jaké neuvěřitelné peníze, styky, vazby, oligarchové, rodinné klany a zpravodajské sítě se točí kolem ropy, pohonných hmot, třeba do Karlových Varů. Myslíš, Zdenku, že v rámci té ropy, že se tam opravdu jednalo o nějakou vysokou hru, do které mohly být eventuálně zapojeni i nějací vysocí policejní představitelé? Já si myslím, že ano, protože pokud někdo dělá vždycky nějaký obchod na černo, že jo, nějaká mafie a tady to, tak dneska musí mít krytí od policie, jo. To všechno je zmapované, všechno se ví, když dneska bych chtěl tady zásobovat Českou republiku, řeknu rumem, tak si každý všimne, že jim klesne obrat, ne? To prostě je jasný. Tady ty věci, věř tomu, že se nedají udělat bez krytí policie a státního zastupitelství a politiků, protože nemůžu vzít v České republice, řeknu příkladně, pohon hmoty, abych začal dovážet a ukradl 10 nebo 15%, aniž by se toho nikdo nevšiml. To prostě nejde. Že jo? Každý to znamená. Jsme se tedy lehce posunuli kapku mimo mapování základní páteřní sítě osob. Skončili jsme u Oldřicha Tomáška, bývalého policejního ředitele, který se po 12 letech posunul o jedno patro v policejní hierarchii níže na Karlovy Vary, respektive krajské policejní ředitelství Karlovy Vary. Tak, dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dál. Naším hostem je generální ředitel firmy CZK Plus, na kterou byla postavená čerpací stanice Zdeněk Rubický. Hezký večer. Svobodný vysílač je vaším společníkem a dnešní večer nás provází Zdeněk Rubický, bývalý generální ředitel firmy CZK Plus, na kterou byla postavená čerpací stanice. Tato čerpací stanice byla skutečně profitabilní, měla obrovské zisky v řádu stovek milionů korun ročně a došlo k vytunelování této firmy. My pokračujeme dále v mapování osob společníků této firmy, to znamená společníci byli pan Hovězák, Wolf a Janoušek. Lidé, kteří vlastně tvořili tu páteřní síť, mapujeme možnosti, kam až zasahovala tato kauza, na jaká vysoká místa a pozice. Pojďme dál. V souvislosti s Berdychovým gengem, který jsme probírali, vím, že si tě dvakrát nebo třikrát přišel zmapovat do klubu tehdejší elitní policista z pražského odboru boje s organizovaným zločinem, to znamená BOS tehdy, Jiří Žovčín, který měl být rovněž zapojený do Berdychova gengu. Jedná se původem policistu z Chebu, na jehož protizákonné aktivity upozornil tehdejší ekonomický náměstek karlovarského hejtmana Jiří Červenka z Aše. Jiří Žovčín má mít také vazby na jednoho místopředsedu středočeské krajské organizace a jednu poslankyni z téhož směru na nejmenované alternativní politické hnutí. Kde se vzal najednou policista Jiří Žovčín? Jak probíhaly schůzky s ním v klubu? Chodil tam sám? Ne, tak Jiří Žovčín si mě přišel mapovat do jednoho z mých klubů, ale to odskakujeme do roku 1996, možná 97, když jsem měl, provozoval jsem nějaký kluby v západních Čechách a když právě řádil ten Berdychův gang,
tak Žovčín mě dvakrát nebo třikrát navštívil v jednom klubu, kde přišel jako kamarád, že jo, ahoj Zdenku, jak se ti daří a takovýhle blbosti. A já měl tenkrát obrovský štěstí, protože takhle to fungovalo právě v tom Berlichu v gengu, že si vždycky někoho vytipovali, pak ho unesli nebo vydírali. A vždycky, když přišel tam ten Žovčín, tak bylo prázdno. On sám ještě říkal, proč vůbec tady ten klub držíš, když tady nechodí lidi. A říkám, to je srdcová záležitost. Přitom to byl klub, který mi tenkrát vynášel, aby se říct, nejvíc. Jiří Žovčín kromě podezření z aktivit Berdychově gengu má mít vazby na osoby z Karlových Varů ve zdejším zastupitelstvu, například údajně Petr Kubiš, který má na starosti sociální a bezpečnostní politiku, nebo Petru Voděnkovou s napojením na ruskou mafii. A právě Jiřího Žovčína si vzal pod sebe tehdejší policejní prezident Oldřich Tomášek, potom co založil takzvanou expozituru. Podle nepotvrzených informací měl mít Jiří Žovčín na kontě spolupachatelství při loupežích a dalších zločinů. Co o tom víš například? Protože o tom také kolují články na internetu, jsou to medializované informace. Víš o tom něco blíž o historii nebo genezi příběhu Jiřího Žovčína? Jak říkám, tím, že jsem bydlel v západních Čechách, provozoval jsem noční kluby, člověk měl i strach, že ho to potká taky, tak se o tom povídal hodně. Víme moc dobře, že tam ten Berdychův gang, že unášel lidi, že přepadávali v uniformách a to věděli jsme, anebo věděli jsme, říkalo se, že samozřejmě Žovčín tam je v tom zainteresovaný. Ono už jenom to, že Tomášek po tom, co vstoupil, nebo co se stal policejním prezidentem a stáhl si k sobě Žovčína a pak tady ta skupina, ta expozitura se stala právě ten takzvaný Berdychův gang a dělali tady tu trestnou činnost, že jo, oni zabíjeli, unášeli, vydírali, přepadávali, tak tím, že člověk působil v těch západních Čechách, teď si vemte, že člověk měl i peníze, tak se tady toho bál a povídali jsme si o tom, že jsou to jenom takové nepotvrzené věci, ale jak se říká, na každém šprochu je pravdy trochu, tak to, co jsme si tam povídali, tak mnoho se toho stalo. O čem jste se třeba povídali, kdybychom měli zabrousit opravdu do ústních sdělení, které nemají průkaznou hodnotu, ale přece jenom o ničem vypovídají, vykreslují tu situaci před zhruba už 20 lety téměř. Tak o čem jste se třeba povídali? Tak věděli jsme moc dobře, že policie tam vlítla do firem různě, že na ně udělala exekuce, který soudy přiklepli právě přes tyhle známosti státních zástupců a policistů a vykrádali se takhle firmy, že jo. Víceméně ten můj případ, to já furt říkám, že to je pokračování Berdychova gengu, protože stejný rukopis, stejný policisti, stejný státní zástupci, jo, jako se bavíme o právě Richtrovi, tak ten údajně právě kryl z 90% tuhle trestnou činnost právě toho Berdychova gengu, že jo. Takže ten samej styl. Najděte nějakou firmu, kde jsou problémy, my tam vlezeme, někoho zavřeme, někoho vykopeme a peníze si rozdělíme. To prostě stejný rukopis. Já jenom protýkám opět a znovu sděluji, že redakce Svobodného vysílače nenese odpovědnost za konstatování hostů, kteří tvrdí, co si o buď doktorovi Jiřímu Richtrovi, anebo o Oldřichu Tomáškovi. Jsou to pouze ústní sdělení, ze kterých si můžeme tvořit určitý závěr, ale nejsou to průkazní informace. Takže to jsou vazby společníků firmy CZK Plus, Miroslava Hovězáka, Milana Wolfa a Pavla Janouška na některé politiky a hlavně policisty. První byl politik, bývalý starosta Karaslic Lubomír Zak z ODS, se kterým uzavřeli smlouvu o tichém společenství za provizi 10% z firmy CZK+. Druhou osobou byl ruský podnikatel Lukman Lukmanov, třetí osobou byla Monika Makiejehová, bývalá náměstkyně primátora Karlových Varů Zdeňka Roubinka. Čtvrtou osobou měl být pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury, zaměstnávající bývalé policisty, toho jsme probírali.
která se podílela na výjezdech, zásazích a razích v kuklách a se samopaly na čerpací stanici s cílem tě zastrašit. Dostaneme se k tomu později. Pátou osobou měl být tehdejší šéf policie v Kraslicích Karel Stodola, šestou osobou, která měla mít vazby s triem Hovězák, Wolf a Janoušek, měl být šéf policejního oddělení v Sokolov venkov Radek Neděla, také podezřelý ze zásobení informací Berdychovu gengu. Sedmou nejvýše postavenou osobou, která se dokonce za Radka Nedělu zaručila a s jehož známostmi se mělo trio Hovězák, Wolf a Janoušek chlubit, byl někdejší policejní prezident, později karlovarský krajský ředitel policie Oldřich Tomášek. A osmou poslední osobou s vazbami na trio Hovězák, Wolf a Janoušek měl být někdejší elitní policista z pražského odboru boje s organizovaným zločinem, policista původem ze Sokolovska Jiří Žovčín, který se podle některých informací měl angažovat také v Berdychově gengu, tedy v expozituře. To jsme tedy domapovali zpřízněné osoby nebo osoby, které měly kladný vztah k triu Hovězák, Wolf a Janoušek. Pánové Hovězák, Wolf a Janoušek jsou společníci, nebo respektive byli společníci Zdeňka Rubického, který je generálním ředitelem firmy CZK+, na kterou byla postavena čerpací stanice. Jeho společníci, pánové Hovězák, Wolf a Janoušek, měli vazby a měli kladný vztah k těmto osobám, které jsme právě teď probírali. Ti tvoří takové základní kameny nebo základní síť osob, na které budeme během našeho příběhu narážet, tak to jenom, abychom si zmapovali ty základní, úplně ty nejzákladnější souvislosti. Ocitáme se tady ve fázi, kdy si podal trestní oznámení na pachatele stresného činu nezákonného vyvádění peněz bez souhlasu valné hromady z firmy CZK+. Teď jsme si prozradili, proti jaké přesile si stál, což si samozřejmě v té době ještě pořádně nevěděl, dozvídal si se to postupně. Bylo tedy potřeba tě zastrašit, aby si trestní oznámení stáhl, jednoduše, aby si z toho vycouval. A v tu ránu se začaly dít věci. Od poloviny října 2010 se začaly konat velkolepé nájezdy, zásahy a razie na čerpací stanici se záměrem tě zastrašit těmito metodami prostředky. Pozorní posluchač si vzpomene na majitele bezpečnostní agentury pana Švestku, který zaměstnával v této agentuře bývalé policisty. Bylo to právě oni, kteří spolu se zásahovými jednotkami policie České republiky prováděli razie na pumpě? Jak jsem už podotknul, oni, byť tam byli, tak je tolerovali. Oni nenajížděli, jakoby společně. Jo? Protože ta ochranka už tam byla, to pana Švestky, a najela tam třeba z policie. Oni je tolerovali, ba naopak šli, dali jim nějaký informace, co se hrál, co se odehrál, co se dělo. Samozřejmě, co je důležitý podotknout, že tyhle výjezdy všechny na čerpací stanici byly protizákonné, byly protiprávní, protože pokud se rozhádá někdo ve firmě, zjistíte, že vám vykrádá někdo peníze a máte status, že můžete tu firmu řídit, tak přece na to jsou dohody, na to je společenská smlouva ve firmě, která říká, kdo tam co kdo má dělat, a ne policisti. Ani soud nemůže na tohle to říkat, jestli přece Rubický jako generální ředitel bude se starat jenom o záchody anebo o finance, protože to slovo generální ředitel vám to říká samo, o toho je ta společenská smlouva. A v souvislosti s těmito raziemi, abychom pokračovali dále, jaký byl průběh těchto zásahů na čerpací stanici? Přijeli tam policisté v kuklách a se samopaly, podotýkám, že se jedná o říjen a listopad 2010, abychom měli nějakou časovou chronologii v rámci našeho příběhu. Dostáváme se tedy k další větvi našeho příběhu a my jsme si tady mapovali osoby a teď se jedná vlastně o jakousi další větev linie našeho příběhu. To jsou právě ty razie policie na čerpací stanici. Jak probíhaly? Tak těch nájezdů, jak jsem říkal, bylo mnoho, protože tady se bavíme cirka o nějakým časovým rozpětí třech neděl, možná maximálně měsíce, co mi nechali tam takhle působit. A první výjezd té policie byl právě za Kuklenci, že jo, policie v kuklách. Já tam už měl své lidi, teď mi volali, že je problém na pumpě, ať rychle přijedu. Jak jsem už v tom díle před dvěma lety říkal, měl jsem v autě pana Lukáše Příhala. Říkám, hele, já musím rychle na pumpu, buď pojedeš se mnou, nebo tě tady vyhodím. A on, já mám čas, jedu s tebou. Tak jsem na to šlápl a upaloval jsem rychle do Kraslic, do Hraniční. A když jsme projížděli Kraslice, tak přijíždíme k Hraniční.
a tam byli policisti v kuklách s brokovnicema, těma policejníma, a bylo vidět prostě, jak nechávají projíždět všechny auta, měli zúžený jakoby průjezd udělan, a když viděli černý Mercedes, který byl objednaný, jo, tak vstoupili a zastavili mě. Měřili na nás brokovnicema, prošacovali celý auto a pak ze slovy, když nic v autě nenašli, tak řekli: to víte, pane Rubický, tady si nebudete vyřizovat svoje problémy, jak na divokém západě, můžete jet. Když jsem tam přijel, tak samozřejmě se tam usmívali a divže neobjímali s policistama právě trio Hovězák, Janoušek a Wolf. A tenkrát jsem ještě ty policisty neznal, protože, jak jsem říkal, to byl první výjezd na tu čerpací stanici, tak tam byl právě i ten policista, pan Stodola. Nevím, ale to teď nemůžu říct, protože už si nepamatuju, který výjezd jak úplně probíhal, jo, po těch letech. Ale pan Stodola, tak kolikrát tam fungoval, byl tam v civilu, civilním autem, jo. Byl tam kolikrát jak v uniformě, tak v civilu, civilním autem. Takže ta spřízněnost těch policistů, to družení s těma mýma bývalýma společníkama, to bylo očividný, to, z toho si všiml každý. Já jenom podotknu, že se jednal o Karla Stodolu, abychom nezaměnili ta jména, tak se jednal o Karla Stodolu. Aha. To znamená, my se dostáváme k situaci v říjnu, v listopadu 2010, kdy došlo k vytunelování firmy, zmizení 140 milionů korun, které byly zdokumentované, samozřejmě těch peněz bylo daleko více. Ta situace se začala řešit tak, že Zdeněk Rubický podal audit, na základě toho auditu bylo ověřeno, že došlo k vytunelování firmy, bylo podané trestní oznámení, to jsme tady všechno probrali a probrali jsme také mapování lidí kolem tria společníků firmy CZK+, kolem pánů Hovězáka, Wolfa a Janouška, těchto 9 základních osob, které tvoří jakousi páteřní síť osob, se kterými se budeme během našeho příběhu setkávat, které protkávají náš příběh. A také jsme si ukázali, jakým způsobem probíhaly razie policistů na čerpací stanici v Kraslicích na přechodu Hraničná. A v tomto okamžiku my skončíme náš pořad. Příště si povíme o prvním a druhém zatčení Zdeňka Rubického, které potom následně probíhalo, protože tam se jednalo o skutečně brutální záležitosti, kdy začalo jít Zdeňkovi Rubickému přímo o život. A na tu situaci se podíváme v příštím díle, abychom nebyli moc dlouzí v rámci tohoto prvního dílu, v rámci mapování této kauzy, kdy samozřejmě budeme dokumentovat zaprotokolované výroky svědků, budeme citovat čísla jednací těchto následujících kauz, přesně všechno budeme mít zdokumentované. Takže zůstaňte s námi, milí posluchači, určitě vydržte na další díly, které budou následovat a dozvíte se opravdu neskutečné šílené události, které probíhaly v západních Čechách, ať se jedná o Plzeň, Karlovy Vary a dále. Zdeňku, já ti moc děkuji, měj se hezky a budu se těšit při příštím díle znovu naslyšenou. Děkuji moc krát, naslyšenou. Tento i ostatní pořad si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit a navštívit můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Tady můžete kliknout jednak na tu červenou ikonku, kterou tady máte v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu, a můžete také kliknout na symbol zvonečku, tak abyste byli e-mailem upozorněni na vydání nového vysílání nejenom těchto dílů se Zdeňkem Rubickým, ale jakéhokoliv vysílání v rámci studia Tapin Rádio Svobodného vysílače se mnou. Ale můžete samozřejmě i odebírat premiéry takzvané pořadu, které vás upozorní na chystané vysílání. To všechno můžete tím, že se stanete odběrateli tohoto kanálu. Tak prosím, klikněte na tuto červenou ikonku v pravé horní části obrazovky. Tím se stanete odběratelem. My se omlouváme za ty ruchy v pozadí, protože zde někde má jiné místo, kde by mohl fungovat, než v kavárně jakési, kde je Wi-Fi internet, takže to se lehce omlouváme, ale myslím, že to nebude příliš narušovat i v příštích dílech. To by bylo tady všechno v rámci prvního dílu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My vám přejeme příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těšíme se s vámi příště opět. Naslyšenou, hezký večer.